Zase nikdo neudělá, dělá klasický kliky. Další čtyři. Rotace. Ven. Jo, pořád to jednu stranu. Potom dovnitř. Co největší pohyb bez toho, aby se tam vytáčela celá ta pána, snažit se jí opravdu jenom v tom polu. Zase nejdřív jenom jednu stranu, potom druhou. Tak pak s batohem. Udělat si to podle sebe těžký. Tak, dřepy. Poslední dřep se jdou na ruce, dojí dopředu. A píďanky. A jenom se nechodí nikam těma rohama. Přítahy, jedna ruka, druhá ruka, potom zase křížem, předklony, zase pořád jedna noha, druhá noha, potom tlaky, zase jedna druhá, potom chytnou, širší nohy, netočit se v bedrech, naklonit se vždycky na tu zadní nohu, přetočit se do strany a vytáhnout. Musí se vždycky otočit celá ta pána, nesmí se rotovat bedra, takže vždycky jenom celou tou nohu vytočit, vytáhnout.